Dobrý den, pohodlně se posadíme. Uvědomíme si sedací kosti. Krásně je zatlačíme do podložky, tak aby pánev byla nakloněná správně. Stytkou kost zvedáme. Pánevní kosti vzhůru. Pupíček si lehce přitáhneme k páteři. Spodní žebra přitáhneme, krásně z nich vydechneme. Přitáhneme je k těm kyčelním kostem. A začneme pomalinku krásně dýchat. Přes zúženou hlasivkou štěrbinu máme jazyk smotaný přes horní patro dozadu. Dýcháme přes pánev, bedra, mezi ramena lopatky. Pomalu vydechujeme. Znovu přes pánev, bedra, mezi ramena lopatky. A přes spodní bříško vydechujeme. Tak, nadechneme se. Ukloníme si hlavičku doprava. Levou ruku dáme stranou dlaní vpřed. Zkusíme ji položit na tu podložku, ať vnímáme, jestli se vytahuje celá ta paže, klouže po té podložce do dálky. Jo? A znovu dýcháme. Krásně do pánve, do beder, mezi ramena lopatky a pomalu vydechujeme. Jo? Do pánve, do beder, mezi ramena lopatky, mezi obě ramena a pomalu vydechujeme. Zkusíme tu ruku otočit dlaní, teďka směrem do podložky a pomalinku ji budeme tlačit na zem. Jo? Zkusíme prsty položit na zem, dlaň. Ale pozor, nenakláníme se k té ruce, snažíme se pořád držet to tělo rovně a uvidíme, jo, kam až tou dlaní dosáhneme, kam až tou dlaní si došlápneme, jo, ať cítíme krásně vnitřní stranu také té paže. Všechny svaly cítíte, jak jsou stažené a stahují se dolů směrem, ale my dýcháme proti nim směrem vzhůru, jo, přes to spodní bříško, břišní dutinu, hrudník. Krásně dlaň tlačíme do podložky. Takže vnímáme nejen tu paži, tu vnitřní stranu té paže, ale i krásně kývače krku, boční stranu krku. Jdeme nádech, zase hlava nahoru, výdech, to stejné uděláme na druhou stranu. Jo? Pořád dýchejte, nadechneme se a s výdechem ukloníme hlavu doleva. Pravá ruka stranou. Zase krásně i ty prstíky jsou protažené, ať si je uvědomujeme. Má to vliv na celou tu dlaň, předloktí, nadloktí, na celou dráhu od konečku prstů až do špičky toho pravého ouška. Jo? Krásně dýcháme a můžeme s každým tím výdechem maličko tu ruku povytahovat. Jo? Ale neznamená to, že se budeme k ní naklánět. Jo? Nenakláníme se, jenom ji povytahujeme. Krásně dýcháme. 3 dechy a 3 dechy pojďme, jo? Zase nakloníme tu dlaň směrem dolů, sklopíme a pojďme pomaličku, uvidíme, jo? Kam až se dostaneme. Dělejme to velmi pomalu. Ať jakýkoliv pohyb si uvědomujeme, jo? Prsty, dlaň na zem. Uvidíme, jo? Já se taky nedotýkám, ale snažím se tu dlaň tam jako tlačit, jo? A dýchám krásně proti těm staženým svalům, které stahuji směrem dolů k pánvi, dýchám proti nim směrem vzhůru. Tak, jdeme nádech, hlava nahoru, výdech. Propleťte prsty na rukách a můžeme si teďka už ulevit těm nohom. Dáme je krásně do stran, tak. A s výdechem se jdeme vyhrbit, jo? Podsadíme zadek, bradu ke krku a dýchejte, jo? Rukama vpřed, bříškem krásně dovnitř, jo? Dýcháme, rukama zatlačím dopředu, půpíkem tlačím do páteře, dýcháme. Krásně do bříška, mezi ramena lopatky vydechuju. Do bříška, mezi ramena lopatky vydechuju. Ještě dech. Tak, nádech, ruce vzhůru. A teď ty nohy můžeme propnout. Jo, pojďme, sedíme s nohama rozkročenýma stranou. Pojďme, nadechnu se.
Se výdechem levá ruka chytne pravé zápěstí a znovu nadechneme se přímo vzhůru a nakloníme se doleva. Jo? A teďka cítíme, jak se nám odlepuje pravá sedací kost, jo? Nadlehčuje se nám a my ji zatlačíme zpátky zase do té podložky a podíváme se pod tu pravou paži. Dýchejte, jo? Je velmi důležitý, abychom tu pánev tlačili na zem, pravou sedací kost krásně do podložky a dýchali opravdu od té spodní části toho trupu, to znamená opravdu od spodního břicha přes bedra do hrudního koše. Ten dech je velmi, velmi důležitý. Jdeme nádech, zase přes velký oblouček se zvedáme a výdech přechytneme paže. Nadechnu se, zase vytáhnu se vzhůru. I vlastně, jak si držím tu ruku, tak se krásně s tou paží vytáhnu. I rameno zvedáme a výdech nakloníme se doprava. Zase cítíme, jak se nám nadlehčuje levá sedací kost. Zatlačíme ji do podložky a pohled pod tu pravou paži, jo? A dýcháme. Zase krásně do spodního břicha, do beder, do hrudního koše a pomalu vydechuju. A zase do spodního bříška, do beder, do hrudního koše a pomalu vydechuju. A velkým obloučkem se zvedneme zase nahoru. Nádech, jo? Výdech povolte. Jo? Tím, jak dýcháme mohutně, tak nám to pomáhá to tělo vytahovat a udržovat napětí. Jo? Pojďme zakroužíme rameny. Ať se nám uvolní hezky ramena. A trapézy, jo? Lopatky. Tak, zase alespoň 4 kroužky těmi rameny a pojďme si kleknout. Jo? Klekneme si. Pojďme protáhnout to tělo. Jo? Klečíme, máme pánev nad kolenama. Pojďme, jo, krásně, ruce protáhnu, vystrčím zadek a hlavu položíme na čelo. Koho bolí ramena, položí si i lokty na zem a bude tlačit celým tím předloktím do země. A zase dýchat hezky do břicha, do hrudníku a pomalu vydechuju. Jo, koho nebolí ramena, může si dovolit propnout ruce, tak je propíná. Jo? Nadechujeme se do břicha, do hrudníku a vydechuju. A zase ještě do bříška, do hrudního koše a vydechuju. Tak, povolte ty lokty, s nádechem pocelíme zadek a sedneme si na paty. Jo? Tak, koho bolí kolena, může si dát pod zadeček nějakou deku srolovanou, jo? Nebo ručník. Tak, můžeme mít ty kolena jemně od sebe a pojďme levou rukou takhle šikmo za tu podložku, krásně si ji protáhnu, pozor, nezatáčím ji nějak, ale zkusím ji opravdu propnout a skloním hlavu, položím ji na čelo. Jo? Tak a zase dýchám tady přes spodní břicho, tady do pánve, do beder, do hrudníku, do celé té paže a vydechuju. A zase jo, do pánve, do beder. Prodechnu celou paži a vydechuju. Tak, ještě jeden dech, jo. Je důležité, aby ta ruka byla protažená. A zase jsme si vedli ten dech do toho těla, které je v napětí. Si výdechem povolte, půjdeme na druhou stranu. Jo? Pravou rukou zase krásně za tu podložku, protáhnu ji krásně za konečkama prstů. Hlavu skloníme, položím ji na čelo a dýcháme. Jo? Do břicha, do hrudníku, pod rameno, pod lopatku a vydechuju. A zase, jo, spodní břicho, břišní dutina. Dýchám do hrudníku, pod lopatku a pomalu vydechuju. A naposledy pořádný nádech. Nafukujte to bříško a výdech povolte. Tak, s nádechem se zvedneme, sedíme na těch patách nebo zase na tom ručníku a pojďme zase zakroužíme rameny. Jo? Ať se hezky uvolníme, jo? Zakroužíme rameny.
Tak, přetočíme chodidla, pojďme na ty prstíky a na chvilku si sedneme takhle na ty paty a protáhneme. Protáhneme nejenom ty prsty, ale i ty chodidla, jo, protahujeme. Takže zkusíme. Protahujeme nejen prstíky, ale i ty chodidla. Takže chvilky v tom vydržte. Můžeme dokonce si takhle jako opřít rukama dozadu a vydržet, dýchat. Pozor na to, ať nás nebolí jenom kolena u toho. Jo, nesmí nás bolet kolena. A pořád dýchám. Nemusíme zaklánět hlavu, nic takového, jo, ale tady dýchám od spodního břicha až do klíčních kostí. Ještě, jo, od spodního bříška až do klíčních kostí. A ještě dech, jo, krásně prodechněte. Vydechneme. A s nádechem se zase zvedneme. A jdeme do kočky, jo. Tak, pojďme. Necháme nártíky na zemi. Prsty na rukách si roztáhneme, ruce máme pod ramenama a pojďme se vyhrbit. Výdech, jo. Nejdříve zase můžeme zatnout hýžďové svaly, protlačit je vpřed. Bradu ke krku. Pojďme obratel po obratli, krásně dýchej. Obratel po obratli, krásně dýcháme. Zadeček povolte a uvědomte si, jak tu pozici krásně držíme skrz to bříško. Tak a jdeme s nádechem se prohnout, jo? Nádech, pojďme 3 dechy, jo? Zkusíme být v tom prohnutí, bradu ke krku, nevystrkujeme tu bradičku, lehce si ji vytáhnu ke krku. Tak jo, váhu, netlačím zadečkem dozadu, ale zase jdu hrudníkem mezi ramena. A opravdu věnujte pozornost tomu, jak tam dýcháte, jo? Dýchám přes to spodní bříško, do břišní dutiny, do hrudníku. Zkusíme ten dech, abychom ho cítili i v zádech, jo? A pojďme zase výdech, znovu vyhrbím se, vtáhnu bříško, bradu ke krku, krásně se vyhrbíme. A teďka už se zadečkem povoleným, úplně povolínej zadeček, jo? Dýchám, zase 3 dechy. Do pánve, do beder, pomalu vydechuju zase ze spodního bříška. A od spodního bříška nadechujeme. Mezi lopatky a zase vydechujeme. Pojďme ještě jeden dech. A zase pomalu vydechujeme a znovu se prohneme, jo. Pojďme na to nádech, znovu 3 dechy. Pojďme se prohnout, jo. Brada ke krku. Hrudníkem jdu mezi ty ramena, nevystrkujeme bradu, odtlačujeme se od té podložky, jo. Dýcháme. Zase přes spodní bříško až do hrudníku. Pomalu vydechuju. Přes spodní bříško až do hrudníku. Pomalu vydechuju. Naposledy nadechneme. A výdech, znovu se vyhrbíme. Přetočíme chodidla, zatlačíme do prstu na nohách. Kolínka zvednu a propneme nožky, jo. Tak, můžeme střídavě, jo, krčit nohy, protáhneme zadní stranu stehen. Tak, a zkusíme obě nohy, jo, přinožit. Prostě přinožíme, snožíme ty nohy, zkusíme opravdu chodidla nalepit úplně k sobě. Tak, zase nikdo, kdo nepropne nohy, klidně pokrčí nožky a budeme se vytahovat, jo. Žebra dovnitř. Tak, dýcháme, jo. Pozor, ať tam nejsme prohnutí s žebrama vystrčenýma, ale krásně žebra dovnitř a potom se snažím propínat ty nohy. Když je mám propnuté, snažím se paty tlačit do země, dýcháme, jo. Pojďme, vydržte, aspoň 3 dechy, vydržíme a půjdeme, jo, s výdechem. Pojďme výdech, pokrčíme kolena, s nádechem jdeme na špičky, výdech, propnu nohy, nádech, jdeme položit paty na zem. Znovu výdech, pokrčte kolena, nádech, jdeme na špičky, výdech, propnu nohy, nádech, jdeme na paty. Ještě jednou, jo, výdech, pokrčíme nohy, nádech, jdeme na špičky, výdech, propnu nožky a nádech, zkusíme jít na paty.
Tak, pojďme, vydechneme si, s nádechem jdeme na špičky a pravou nohou vkročíme mezi ruce. Jo, když tam nedokročíme, klekneme si a tou nožkou pojďme hezky dopředu. Tak, necháme ruce vedle chodidla, pojďme bokama k patě přední nohy, jo, hrudníkem vzhůru dýcháme. Krásně přes stehno až do hrudníku. Jo, povolujeme boky, 3 dechy přes stehno až do hrudníku. Ještě jeden dech. Krásně pánev tlačím k patě přední nohy, jo, boky tlačíme k patě přední nohy. Tak, pojďme s nádechem, tu nohu zadní propnu. A s výdechem jdem propínat přední nožku, jo, pojďme zvednu si prstíky přední nohy a výdech hezky zkusíme, jo. Jeden dech. Druhý dech. Třetí dech. Tak, s nádechem pojďme zase dopředu. A výdech dáme přední nohu k zadní noze. Zkusíme se zase srovnat v té střeše, klidně s nožkama u sebe. Tak. Jo, teď zase otevřu ramena, pojďme se vytáhnout a teď uděláme 5krát, půjdeme na špičky, jo, pojďme na to, zadeček vystrčíme a jdeme nádech na špičky a výdech se jdem na paty a znovu nádech na špičky a výdech se jdem na paty. Po třetí nádech jdeme na špičky a výdech se jdem na paty. Po čtvrté nádech jdeme na špičky a výdech se jdeme na paty. S nádechem jdeme na špičky po páté a výdech se jdeme na paty. A pojďme s nádechem na špičky a levá noha vkročí mezi ruce a zase klekneme si. Jo? Pojďme chodidlem dopředu a jdeme bokama k patě přední nohy hrudníkem vzhůru. A zase prodechneme tu pozici, jo? Pojďme přes spodní bříško až do hrudníku a vydechuju. A zase přes spodní bříško až do hrudníku a vydechuju. Pojďme ještě jeden dech. Jo, pozor na bradu, hlava je klidně skloněná. Zaměřte se na ten dech. Jdeme s nádechem, propneme zadní nohu a s výdechem zase jdeme ještě protahovat tu přední. Zvedněte si prsty předního chodidla, pojďme se vyhrbit a propínat tu nohu, jo. Bříško krásně dovnitř, hlava skloněná, dýcháme. Druhý dech hezky, jo, do beder mezi lopatky. Třetí dech. Tak, s nádechem jdeme zase vpřed. A výdech, noha k noze, nadechneme se a výdech si klekneme. Tak, na chvilku si můžeme uvolnit, pojďme, sedneme si na paty a na chvilku se uvolníme. 5 dechů jenom, jo, hezky se uvolněte, odpočiňte. Jo, ale nepřestáváme dýchat, pořád dýchám do těch zád, nafoukněte bříško, nebojte se toho. Opravdu, ať cítíte ten svůj dech v zádech, jo, v hrudníku. Tak, vydechněte a jdeme nádech, zase jdeme do té kočky, jo, takže pozor, zkontrolujeme si jenom, jak máme ruce, jestli pak je máme pod ramenama. Nedáváme ani blízko k těm kolínkům, ale ani daleko, jo, takže máme ruce pod ramenama. Tak, a teď se zkusíme zpevnit. Jo, zkusíme udělat rovný záda, to znamená, ani se neprohnu, zkusím stytkou kost držet, zkusím pupík a zkusím tady ty žebra, jo. Taky jsou důležité lopatky, aby jsme hrudní kost, jako bychom chtěli zatlačit do hrudní páteře a z lehonka vpřed, jo. Tak, abychom měli prostor mezi lopatkama. Tak, uvědomte si, jak tam tlačíme kolenama, dlaněma a zkusíme zvednout pravou ruku do vzpažení, nádech. A držíme, jo, jeden dech. Krásně, kolena tlačím do podložky, dláň té levé ruky do podložky. Nezvedám ruku příliš, jo, jenom do protažení. Krásně dýchej.
po celé páteři, do svalů kolem páteře, nadechneme se a výdech, zase ruku položíme. Jo? A jenom 2 dechy, srovnáme se tam, uvědomíme si, jak tam tlačíme kolenama, dlaněma, vydechnu a jdeme levá ruka, nádech, zase, jo, krásně do vzpažení. 1 dech, 2. dech, 3. dech, pojďme ještě 2. Krásně vydrž, nepřestávejte hlavně tou pravou rukou se odtlačovat a vnímat svoje kolena. Tak, nadechnu a výdech, zase ruka dolů. A abychom vykompenzovali, pojďme se vyhrbit, jo? Pojďme se hezky vyhrbit, pozor na zadeček, nezatínejte ho. Brada ke krku, krásně skloníme hlavičku, dýcháme. Tak a znovu pojďme nádech do toho rovného předklonu. Zkusíme přetočit ruce, prsty budou směřovat ke kolenům. Pojďme. Tak. A zkusíme ty lokty pokrčit. Jo? Pokrčíme lokty, protáhneme to předloktí, zkuste pokrčit lokty. Tak. Potom ty ruce propněte a zkusíme jít zadečkem dozadu, takhle, jo? Jenom naklonit tu pánev, jako kdybychom si chtěli sednout na paty. Ale zase protáhneme ty paže hezky, jo, protáhneme. Tak, chvíli, prima, zase přeneste váhu, jo, tak. A jdeme, sedneme si, jo, pojďme. Tak, protáhneme, propneme nožky a rovnou pojďme, jo. Můžeme pokrčit kolena, chytnout se za palce u nohou. Tak, nenaléháme tím bříškem na ty stehna. A docela fajn je, kdo má trošku třeba bříško, tak si tam dát nějaký zase kus, třeba, já nevím, buď teda nafukovacího třeba balónku, někýho, a nebo polštářek, jo? Že si dám ještě vlastně, i když tam mám to bříško, polštářek, ono nás to vyhrbí. Budeme tam mít nějakou jako mechanickou oporu. Takže si tam dám ten polštářek, zkusím se chytnout za ty palce u nohou, vyhrbím se a hlavičku skloníme krásně ke kolenům, pojďme dýchat, jo? Ať nás to donutí, to bříško držet, prostě tlačit bříškem do těch zad, jo? Tak, abychom se vyhrbili, jo? Bříško tlačím do zad, dýcháme. Tak, zkusíme. Pokud tam tou hlavou jsme, i když tam nejsme, jo, ale pokud tam tou hlavou jsme, tak zkuste, je to takový dobrý, že já tam jsem tou hlavičkou na těch kolenou, mám kontrolu a zkusím s každým výdechem ty paty propínat. Jo, zkusím prostě zůstat skloněná. Vždycky se nadechnu po spodní břicho, hezky do kříže, do beder mezi lopatky a zase výdech propínám. Zkusím zatlačit do těch nohou. A uvidím, kam se dostanu, jo. Nadechuju se hezky až mezi lopatky. A zase výdech. A zkuste ještě, jo, nadechnout se mezi lopatky. Hezky do břicha, samozřejmě ze spodního břicha mezi lopatky. A výdech. Tak, pusťte ty nožky. S nádechem se zvedneme. Tak, pokrčíme nohy. Chodidla na šířku sedacích kostí. Tak, ruce dáme krásně za zadeček, prsty směřují k pánvi, nadechneme se. S výdechem dáme pánev k patám, zhoupneme se dopředu a s nádechem zvedneme pánev nahoru, jo. Sevřete jíždě a pojďme je protlačit krásně vzhůru. Tak, pozor na to, ať se nám neodlepují prstíky na nohách, jo. Tlačím je do podložky. Tak a zkusím bradu nechat u krku. A teď krásně ji vedu tu hlavu, držím ji, až mi upadne mezi ramena. Jo? Nechám ji vyset a dýcháme. Zase přes spodní bříško až do hrudníku a vydechuju. Jo? Přes spodní bříško až do hrudníku a vydechuju. Pojďme ještě, jo? Přes spodní bříško dýcháme až do hrudníku. Tak, nechte tu hlavu vyset, s nádechem si sednu. A výdech pomalinku přenesu hlavu dopředu. Tak,
Nohy necháme na šířku podložky. Pojďme se chytnout takhle ruce dám pod kolena, chytnu se za prstíky. Budu kolenama tlačit do těch loktů a znovu se vyhrbím. Jo? Kolenama do loktů, znovu se vyhrbím, skloním hlavu, dýcháme. Tak, jako kdybychom si chtěli lehat. Jo? Takže pozor, netlačte tu hlavu mezi kolena, ale celým tím tělem jdeme, jako bychom si chtěli lehat směrem do podložky. Jo? Kolenama tlačím do loktu a bříškem krásně do těch zad. Jo, prodechneme celá záda krásně. Tak, dobře. Jdeme nádech, zase nahoru. Tak a výdech, propneme nohy. Tak, pojďme si zkusit pozici ryby jenom na závěr. Necháme nohy protažené. Pojďme nejdříve přes pravý loket, si leháme, potom přes levý, kvůli srdci. Jo? Nejdříve přes pravý loket, potom přes levý. Tak, zkusíme ty lokty dostat hluboko jakoby pod ty záda. Jo? Takže zkuste je dávat opravdu pod záda, aby nebyly takhle do široka. Jo? Ale když se nám to podaří, tak ještě úplně pod ty záda. Tak. Potom zkusíme těma loktama ještě si jako ťapat maličko jako k zadečku. Tak. Jo. Pořádně se do nich opřu, do těch loktů a vytlačím celý to bříško, bedra. Zkusím se prohýbat, hrudník nahoru a zase platí, že já držím bradu u krku a spustím tu hlavičku, nechám ji vyset, jo, dýcháme, pojďme. Stále tlačte ty lokty do země, jo, jeden dech, hezky do břicha, do hrudníku druhý dech a zase jo, do břicha. Do hrudníku třetí dech. Pojďme ještě jeden, zkusíme, jo. Pořádně dýcháme. Tak, jo, je to těžká pozice. Nechte hlavu zakloněnou a opatrně si lehneme. Jo, opatrně si lehneme. Tak, fajn. Pokrčíme kolinka. Tak a přitáhneme si kolena k hrudníku, jo. Přitáhněte si kolena k hrudníku. Zkusíme dýchat zase do břicha, proti těm stehnům, jo? Do hrudníku. Jo, příjemná pozice. Jo, do břicha, do hrudníku. Tak, zvedneme si nohy, ruce dejte mezi ně, chytneme se zvenku za paty. Fajfky uděláme, tak, dobrý, jako správně, jak když ty chodidla budu mít přímo ke stropu, pozor, ať ty nohy nemám takhle dopředu, nesměřují, jo. Snažíme se, aby ty chodidla, paty směřovaly nahoru a my si zatlačíme krásně do těch kolen, jo, dýcháme. Tak, zase, jo, musím nadechovat, začít se nadechovat do toho podbřišku. Do beder, do hrudníku. Kdo má bradičku zvednutou, snaží se ji zatlačit, jo, na zem, ať nás nebolí za krkem. Tak a teď zkusíme ještě zase 3 dechy zatlačit těma rukama do těch pát, do kolena směřují na zem a s výdechem brada ke krku a zkusíme se zvednout, jo, dýcháme. Zase hezky prodýchávejte, jo, do kříže, do beder, mezi ramena, lopatky. Dýchej, kolínka na zem tlačím. Pořádně tu pozici prodechněte. Tak, dobře, výdech povol. Tak, nožky položíme, podsaďte si zadeček, jo, vydechnu. Tak, přes ten podsazený zadeček propneme nožky. Ruce dáme hezky nahoru, nadechnu se. A pusou vydechnu. Tak, a zase na chvilku si každý odpočine, jo. Tak, je to krátké nebo kratší cvičení, než jsme zvyklí, takže stačí nám třeba 3-4 minutky ten odpočinek a můžeme se vrhnout zase do práce. Tak, nebo když to cvičíme večer, tak si můžeme odpočinout mnohem díl. Tak jo, podle potřeby. Mějte se krásně, krásné dny. Namaste.